Andy created an arena where people were able to be what they wanted to be. The rules were, I accept you as you are. I'm not going to try to change you. When he created this space, he had like an open door policy where people could just come and visit. Tam chodili slavní lidé a bylo to i pro ně prostě něco zvláštního se tam ukazovat, tak získávala neskutečný image, který vlastně Warhola spolu vytvářel. Všichni slavní, kteří do Factory chodili, se podíleli na propagování Warholovy osobnosti a Warholova díla. Byla to symbioza, kde si vlastně slavní vzájemně pomáhali.